To by dělá radost, když můžu zvonit. Milý Richarde, já s velkou radostí usedám. Opět děkuju i Klárce za milou přítomnost. Díky. Já teda bych asi přešel rovnou k věci. Já jsem to, Richarde, tak nejprve úplně nepobíral a pak jsem zjistil, že se začíná velmi, velmi, velmi psát teď o tom roce, respektive termínu, datu 21.12.2020. A zjistil jsem, že ezoterici a mystici hovoří o nebývalém toku slunečních paprsků na planetu Zemi, kteráž to bude zalita natolik, že se změní lidské DNA do pozitivity. A z astrologického hlediska, že, jestli to řeknu dobře, konjunkce Jupitera se Saturnem. Saturna je největší za posledních 800 let. Vím, co to je 800 let, ale nevím, co znamená největší konjunkce v tohoto souvislosti. Co na to říkáš? Jestli si posílil v mé otázce drobný náznak šibalství, jim se vám najevo, že si myslím, že to za nás žádné paprsky neudělají, ale pomoci mohou. Určitě, určitě. Fyzikálně vzato je tomu tak, že se opravdu ocitnou Jupiter se Saturnem z pohledu geocentrického mimořádně těsně od sebe, takže z pohledu zemského, v případě příznivého počasí, je uvidíme krásně zářit na jednom místě. A určitě si myslím, já jako vědec, ale zároveň ezoterik a astrolog, že to je přehnané to očekávání ezoteriků, že přijde nějaká konstelace, která spasí. Spíše je to tak, že přijde úplně jiná kvalita času, nebo výrazně jiná, než jsme byli zvyklí doposud. Protože teď je Jupiter se Saturnem v tom střízlivém sucharském omezení rádo mající v kozorohu, kdežto přejdou do liberálnějšího vodnáře. Čili ty liberální proudy společnosti, které se řídí krédy vodnářskými, volnost, rovnost, bratrství, žít a nechat žít, nedusit, dát prostor k seberealizaci, jo? Ty budou pozbuzeny a oslabeny budou prostě takové ty rigidní proudy společnosti, které by všechno zakazovaly a dělaly by různé restrikce a omezení a rouškovaly by nás všude. Jo? Tentokrát si myslím, že to bude pozitivní impuls pro celou planetu, aby se dostalo k lizu více takové svobody, nezávislosti v uvažování, aby se daly prostory proudům společností, které neuvažují stejně jako ta většinová společnost. No, takže ty tam naději cítíš, no. Ty tam jakoby opravdu možnost, určitá otevřená vrata, nějaký průduch, Určitě cítím, jo, a právě když byla tahle konjunkce takhle blízko u sebe, ano, se narodil člověk, a já ho považuji za člověka, stejně jako jsme my všichni, který se jmenoval Ježíš Nazarecký. Jo, a ten se narodil podle mých výpočtů, tady mám rozko, můžeš ho pak nafilmovat a pustit do toho, 29. května, roku 7 před naším letopočtem, v 1 hodinu 20 minut místního času v Betlémě. Dodejme, že to je tvůj výpočet. Ano, to je můj výpočet. Ano, na základě dostupných pramenů. Na základě dostupných pramenů, ale já stojím na ramenu titánu minulosti, jako byl Johannes Kepler, který už vypočítal, že ta betlémská hvězda byla konjunkce Jupitera se Saturnem v znamení ryb. A já, majíc k dispozici to, co Kepler neměl, moderní počítačové programy, jsem to dopočítal, kdy to bylo přesné. Jo, a kdy ta tělesa opravdu byla v zákrytu. Tak jako to bude teď, jako tomu bude teď, to 21. prosince 2020, přesně tak, to bylo v té noci z 28. na 29. května roku 7 před naším letopočtem, kdy
opravdu ta deklinace i šířka těch planet byla velmi podobná a tudíž svítili jako jeden zářící bod, proto ti tři králové, to byli perští mágové podle mého úsudku, věděli, že se narodí někdo významný, protože ta doba byla těhotná představou, že přijde mesiáš, který lidstvu dá nový impuls. A já ti teď říkám, a to je překvapení, které jsem ti nezdělil zatím, že se podle mého úsudku narodí nový mesiáš. A to ti můžu říci, pokud by to byl u nás tady v Praze, což vyloučit nelze, protože jsem měl věštecký sen, o kterém se zmíním, tak by k tomu mělo dojít právě 21. prosince 2020 v 9 hodin 54 minuty středoevropského času. V tu chvíli bude v Praze Jupiter se Saturnem přesně vycházet na počátku vodnáře a slunce bude na konci Střelce. Jo. Takže je tu šance, že světlo spatří, světlo světa spatří nový mesiáš, který bude trochu jiný než Ježíš, bude to mesiáš internetové doby, mesiáš, který bude využívat roboty a umělou inteligenci, no, a bude ale podobně výmluvný, silný, oduševnělý a odvážný, jako byl Ježíš Nazarecký. Jo, já můžu ukázat ty horoskopy, můžeš je srovnat, je to velmi výrazná podobnost. A můj názor je, že by se mohl klidně narodit v Praze, protože těsně předtím, než mi to napadlo, jsem měl gránu někdy před týdnem extrémně živý barevný sen, kde jsem viděl obrovský boží chrám, ale skutečně tam jsem byl takový malý trpaslíček a u paty toho chrámu jsem viděl takový reliéf velmi živě a barevně, kde byl pohled na Hradčany, na Prahu, Hradčany a Pražský hrad. Jo, přímo na úpatí toho božího chrámu obrovského. Takže může dojít, a neříkám, že já jsem nějaký prorok, nějaký vizionář, ale může to tak být, že se klidně narodí i u nás. A nemusí to být přímo Pražák, aby to nebylo pragocentrické, může to být klidně po celé České republice, když to bude dál na východ, tak by se měl narodit o pár minut dříve, když na západ později. Jo, a, ale v Praze je to 9.54, kdy to přesně... Ještě znovu jsem tě chtěl poprosit, ještě přesně ten čas, kdy jsi říkal, že... Ano, přesně v tu chvíli, v 9.54, 21. prosince 2020, přesně v tu chvíli v Praze bude vycházet Jupiter se Saturnem na samotném počátku znamení vodnáře a slunce bude ještě na konci Střelce, čili bude to Střelec kombinovaný s vodnářem a to je spojení mimořádných průzkumníků. To byl třeba Charles Darwin, vodnář s ascendentem ve Střelci, a když jsem napsal svého času velký seriál o dobyvatelích vzdušného a kosmického prostoru a udělal jsem horoskopy těch nejvýznamnějších prvních letců, prvních lidí, kteří vzlétli, prvních lidí, co lítali balóny, letadly do kosmu, tak to byly téměř bez výjimky lidi kombinovaní vodnářsko-střelcovsky, jako bude teď. Čili to bude člověk, který se narodí, který bude schopen používat moderní technologie, bude v kyberprostoru jako ryba ve vodě, ale zároveň nezapomene na to staré, protože v tom horoskopu, a mám ho tu připravený, v tom horoskopu toho nového mesiáše má Lunu v konjunkci s Neptunem v rybách a ryby, to je náboženství křesťanské, protože tenkrát byl ten Jupiter se Saturnem v znamení ryb a teď je ve vodnáři. Čili ryby, to byla opravdu oběť. Oni z toho Ježíše udělali oběť, oběť z vůle, ale on přišel, aby nám ukázal náboženství Jupitera v rybách, náboženství lásky, náboženství, kdy zloby a nenávisti se dá čelit jedině láskou odpuštěním. Udrželi tě někdo, nastav druhou tvář. Neměl bys toužit po království pozemském, ale království božím. Obětuj se do určité míry. Ale dneska přijde mesiáš, který řekne, nejenom tady na té planetě jsme všichni bratři, ale v celém kosmickém prostoru. Všichni
jsme děti boží. Jo. A ten nebude ulpívat na nějaké liteře Bible a Talmudu a Koránu a nějaké Zendavesty nebo Bhagavad Gita, ten bude mít kosmické náboženství. Jo. To je opravdu věrozvěst dovednosti, který přijde mezi nás. A nemusí to být nutně tady Čech nebo Pražák, protože za den se narodí Igore v současnosti na této planetě okolo 400 tisíc lidí. Kolik? 400 tisíc. 400 tisíc lidí se narodí den co den na naší zeměkouli. Vstupují ty duše na tuhle planetární školu zvanou zeměkoule. Takže těch opravdu, kteří budou mít ty podobné konstelace, mohou být stovky, možná tisíce. Kteří se narodí v různých koutech planety, kde tahle konjunkce bude přesná a zrovna v lokálním nějakém východu bude na obzoru. Za prvé se cítím až neuvěřitelně zaskočen pozitivitou a silou, která z tebe dnes obzvlášť, Richarde, vyzařuje. Děkuju ti za to, co říkáš. Já už se na to, Igor, těším. Cítíš to taky? Cítíš to taky? No. Vysílá. Vysílá. Hele, já už se na to, Igor, těším, protože my všichni tři, jak tu sedíme v tom prostoru, jsme naladěni na to, abychom mohli cestovat, sdílet své názory a nejenom po internetu, ale i si povídat s někým. Jo, takže takový lidé, jako jsme my tři, co tu sedíme a mnoho dalších diváků Bohulibé televize Goša, takže ti se už těší, že přijdou liberálnější časy. No, ale samozřejmě musí se počítat s tím, že ti staré struktury to nevzdají bez boje. Protože hlavní téma pak toho roku 2021 bude napětí mezi touhle pozicí Saturn Jupiter vodnář, v liberálním vodnáři, volnost, rovnost, barterství, žít a nechat žít, nikomu nic nenutit a sám si nenechat nutit, ale versus bík, kde bude Uran. No. Takže chce nechce, i ti ulítlí vodnářště myslící jedinci musí stát nohama na zemi, mít čeho platit složenky a musí vydělávat prachy. Takže to bude rozpor mezi vodnářskou touhou někam si uletět, jo, svým duchem nebo i s tělem do různých koutů a žít si svobodně a tou bíčí tendencí nastlačit nohama k zemi přes takové ty jednodušší smyslové požitky, jako je sex, jídlo, peníze, různé hadříky a tak dále, podle toho, co na nás platí. A filozoficky vzato je taky rozpor mezi touhou vodnáře prostě být svobodný, čili být, a touhou bíčí mít, jo, vlastnit to. Takže vodnář ten by klidně sdílel, bík ten by to chtěl vlastnit jenom sám pro sebe. Takže to bude i ten rozpor, který už teď se šíří po zemi, jo, tu touhu něco sdílet a moci třeba sdílet byty a mít byt tady a já ho půjčím tam tomu a ten mi půjčí zase něco jiného, já budu chvíli bydlet tam nebo onde, jo, a bude čím dál tím víc podle mého úsudku přibývat digitálních nomádů a lidí, kteří se živí z různých kontů světa něčím, něco filmují, dělají videa, něco sdílí po internetu, nebo i sdílí byty, auta, koloběžky, bůh ví co. Já jsem se setkal s názorem, a do jisté míry jsem to i sám cítil, že ten nový příchod Krista nemusí proběhnout pouze do jednoho těla, jako tomu bylo před těmi 2000 lety, ale že to může být jako příchod toho vědomí, které přesně jak si popsal, se může zrodit, jo, a pracovat ve více lidech. A ještě v metafyzičtější rovině, že to může být prostě příchod do otevřených srdcí každého, kdo tu sílu vyzve, pozve do vyčištěného prostoru svého srdce. A tady začínám já to vidět jako velmi realisticky. To mi přijde vlastně ta nejpoctivější, nejpokornější cesta. Taky jsem se setkal teďko s interpretací, že před těma 2000 lety to muselo přijít v té velikosti, vtělit se to, utrpět to, co utrpělo, odejít, zanechat tu stopu. A teď už vlastně je to daleko víc jako už šance pro nás, pro všechny, že už je to společná teďko možnost pro to pozvednutí.
Vidíš, to je zajímavá myšlenka. Já bych chtěl taky říct si něco nového, abych neopakoval pořád to, co jsme už říkali v různých rozhovorech, že jak jsme tu řešili, že to lidstvo po tisíce let tu řeší ten zásadní rozpor, kdo je člověk. Jestli člověk má individuální duši, jestli je lepší duchovní kapitalismus nebo duchovní komunismus, že jsme tokem složek, které se rozloží do kolektivního nevědomí. Ale když jsem se nad tím opravdu zamýšlel a meditoval jsem nad tím do hloubky, no tak jsem dospěl k názoru, že když jsem si řekl třeba Stodila Igora Igorem, Richarda Richardem, Kláru Klárou, že tohle, co vidíme, to není ani špička ledovce. My už za sebou máme stovky let a Igor je takový, jaký je, Klára je taková, jaká je, protože už tu máme stovky let za sebou a tady a teď jsme v těchto rolích. To, co nás odlišuje, je ta jiná minulost. A když se ale zbavíme našeho egoismu, našich představ, že jsme výluční, nejlepší a tak dále, a stáváme se opravdu skromnější, pokornější, tak taková ta ryzí individualita, třeba spurného vodnáře, který rád provokuje, nebo lva, který by to chtěl všechno ovládnout, tak prostě ten lev už bude pokornější, už bude chtít ovládnout třeba sám sebe. Už je, a ten vodnář už pochopí, že nemá smysl nikoho provokovat. A to beran. Jo, a beran, ten se nebude trkat, ten bude prorážet cestu slabším, ale ne agresivně, ale moudře, je vyzrále. Jo, takže takové ty extrémy toho charakteru budou obroušeny a nakonec budeme prostě čisté duše, které budou v podstatě stejné, že my jsme marná sláva, my jsme marná sláva něco jako kapky vody oddělené od oceánu Božího ducha a to, co nás odděluje, to teď s chutí říkám svým klientům, je prevýmene mozek, který vytváří iluzi těchto struktur pseudoreálných, samsarických. No a pak naše karma. A když tu karmu vyčišťujeme a začínáme chápat, že mozek je nástrojem našeho ducha, nikoli, že by generoval to, co jsme, no tak postupně se z toho zbavujeme a stáváme se tím čistým duchem. Podle mého soudu, jako byl Ježíš. Jednou za čas nám tu Bůh pošle někoho, kdo je bez karmy. Kdo prostě přijde a ví, že když udělá sebe menší chybu a bude druhému škodit, že jak kdybych to dělal sám sobě, že to prostě neudělal, ale že je tak laskavý a dobrý, jak si jsme byli všichni. On je bez karmy, tudíž nemůže vlastně ani pořádně hřešit. Protože hřích ten je vyvážený rozkošema, protože když šaháme na něčem, co nám náš duch říká, nesahaj potom, tak nám to přináší v tu chvíli velmi intenzivní rozkoš. Ale po nějaké době prostě se to podepíše na našem charakteru a na našich projevech, když to děláme vytrvalé a neumíme to vyčistit. Takže rozkoš tak jenom akorát. Jo, všeho s mírou. Ale já si myslím, že opravdu přijdou bytosti jeden nebo klidně více, to nevím, kteří nás nespasí tím, že by přišli jako nějací čarodějové, vzali čarodějnou hůlku a sněli z nás karmu, ale prostě budou přirozeně charismatičtí, budou vodnářský, nekonvenční, střelcovský, upřímní a přitom to bude fyzicky silná osobnost, která nebude mít strach, protože tu je silný Mars v Beranu, v harmonii s tím Sluncem ve Střelci, bude to jiskrná bytost, ale zároveň Luna, Neptun v Rybách, ctící staré mudrce, včetně Ježíše. Dovolím si vyslovit, že aby tohle proběhlo, tak asi musí lidi udělat i práci sami na sobě. A jak vidíš tu práci ty, co máme my všichni na sobě dělat? No podívej. Zajímá mě tvoje formulace, tvůj pohled na věc. Moje formulace je jasná. Vyvážit býka a vodnáře, stát nohom na zemi, něco užitečného lidem okolo sebe a světu nabídnout, než čekat na to, že přijde nějaká umělá inteligence nebo robot, která za mě tady odvede práci a stát mě bude živit. Jo, ale prostě něco užitečného dělat ve volných chvílích, prostě poctivě makat a ve volných chvílích meditovat, rozjímat, zamýšlet se nad podstatou bytí,
To určitě nejlepší varianta. Stát nohama na zemi jako bík, mít všeho, platit složenky a pak vodnářský pohlížet ke hvězdám. To je nejlepší varianta. Nemít strach, že bíkovi není z lidského cizí, ten si umí užít chutných jídel, příjemného sexu nebo nějakých krásných věcí, zajde si na koncerty do galerii, ale s mírou neotročit tomu. Docílit stavu, kde jsme jeho pánem. Pánem našeho mozku, pánem sexu, pánem jídla, pánem peněz. A osvobozovat se, být svobodnými operujícími duchy. A jestli tu je nějaké znamení, které je nejvíc svobodné a nejsilněji individualistické, tak je to právě znamení vodnáře. Do kterého vstupujeme. Do kterého vstupujeme, jo, ale na druhou stranu ten vodnář, když není vydařený, tak by preferoval revoluci. Ten by řekl všechny staré struktury pryč, všechno smeteme se stolu, uděláme všechno z gruntu jinak. Jo. Když to podle mého soudu, asi už jsem zestárnul, dřív bych to chtěl taky smést všechno, a dneska už preferuju evoluci před revolucí. A myslím si, že když je evoluce, tak netečou potoky krve, je to prostě moudřejší a lepší.